zase zpátky. Ráno zpátky, večer tam. Tady nám vám dobrý. Pondělí do Chrudimi. Co? Nějak říct. Normálně virtuální světlo. Dělává prostě. Jestli tam je to nějak vždycky jako hřbitov. Jako virtuální hřbitov. To znamená úplně jednoduše. Přijdeš tam, založíš účet a vytvoříš někomu nebo čemukoliv. Hrob, jako hrob, no jasně. Virtuální. Fakt, jo. Jako někomu, kdo už umřel, nebo se ho hodlá zabít, nebo... Ne, to je ještě rozdělený. Buď někomu, kdo umřel, a nebo si předplatím hrobku tam, jako... Třeba, přesně tak. A jak to funguje v praxi, já to pořád Jak se to funguje, takže prostě ty tam jakoby tvoříš někomu, prostě jakoby na tu památku a prostě... Že takhle, jakože ho nechám rozprášit normálně třeba, vytvoříš jakoby... ale virtuálně tam bude památka, že tam si zapálím svíčku, poprečím si. A hlavně to pošleš jako těm známým, že? Takže máš třeba kamaráda, který je v Austrálii, kámoš tady v Japonsku. A umřel nám kamarád, tak je tam a tam, tak, dáš tam videa z YouTube. To je docela dobrý nápad, to je zajímavý. Dáš tam videa z YouTube, bude to propojený s Facebookem a s těma píčovinama, s Twitterem a tak to bude dobrý s tím Facebookem, tam je každý, to bude rychlý. Se ti zaplní hned, hele, to. Tam je i ten urnovej háj, jako jo, takové věci. Beroun. Velký bágly do kufru. Jo. Malý sebou. No, tak si tam dej, no. Ty máš velký bágl. Odbavovací kancelář jednou. To je úžasný mít. Myslím, že kdybych tady byla sama, tak asi to mám zadarmo. To je jedno. Dneska mě fakt jako dostal virtuální hřbitov. Jeď, strejdo, jeď. To tady dáme něco zadarmo, ne? Nic jí nepotřebuju. A ono mě taky nevystýchá. Protože víš, že to nemá sem. Tam má takový tam táboří, prostě on si všechno vyrobí, s půlkama, jako na léto dobrý, jako se zimu, nevím. Ale to je šikovnej, no. Právě rozhodovali, kde budeme bydlet, jestli v Jezdících nebo v Žebráce, a to jsme v Žebráce. Takže tady máme všechny kamarády a prostě... I jsme sehnali líběc, tak to je tady. Počkej, to je jako prohrání. Ale tak jako doma. Takže u Žebráků, Žebráce. Oni říkají Žebráků, ale mě je to divný. Takže nemáme sezónofák, jo. Ale nemusíš, protože já jsem nestihla vyluxovat tím, že jsem ten lux zasekala díky tomu, že jsem se vysála vlastní šaty. A on už to pak chudák nerozchodil, ale pan Douše ho prý resuscitoval, on je šikovnej. Z kuchyně. Tady jsou otevřely dveře, byla ta stará babička a já jsem nejdřív do mě jako je, a pak
mi došlo, že už asi 5 let mrtvá a úplně jsem se začala bát a ona jako k nám šla a já se jako nevěděla, co mám dělat, ne? Ale já potom to ze mě spadlo a teď ona mi tak jako podala ruku a povídá, pojď, já tě vemu za dědou, ten úřad, když jsem byla v první třídě, ne? A tak jako jsem si někam šla a pak jsme byli prostě v nějaký místnosti a furt se jakoby nic nedělo, ne? A teď já jsem na jednu stranu se jich chtěla zeptat, jestli teda tam půjdem, ale na druhou stranu jsem se zase jako hrozně bála, kam se dostanu, ne? A pak mě probudila bouřka, ale bylo to takový... Se dostáváš do jiný dimenze, právě přes ty sny, protože to je 4D realita. Ty sny a teď se tam dějou zajímavé věci. Teď co takhle mluvím s lidma, tak všichni mají sny i lidi, kteří normálně třeba jako se do těch snů tak nedostávají, tak mi najednou říkají, že mají barevný divoký sny a že to má různý děje a že prostě se tam něco odehrává, něco se v těch snech řeší a to jsem teď měla taky něco podobného. Taky to bylo hrozný, ale nebylo to vyloženě jako o světě. Já jsem byla v nějakém lágru spíš, že to nebyl přímo koncentrák, jenom nějaký pracovní lágr. Jako. A teď to bylo hrozný, protože to bylo tak detailní a tak živý, že i v tom snu jsem si říkala, ty vado, to já jsem tam asi fakt byla, to je nějaký minulý život, nebo co to je. Víš, prostě se mi to úplně odkrývalo do detailů, kdy nás někam nahnali a teď nám něco slibovali, nějakou práci a vypadalo to hrozně jako pozitivně ze začátku a nikdo nepředpokládal, že jsme někde uvězněný ze začátku. Jo. To bylo prostě jako někam nás odvezli prostě na práci a hotovo. Jako. A najednou prostě se to začalo všechno jako zhušťovat a teď prostě přitvrzovali a pak najednou jsme si uvědomili, že jsme v pasti, ne? A teď pár jako lidí prostě jsme se zmohli na to, že utečeme. No a teď jsme utíkali, oni nás i normálně nechali, jako že utíct někam kousek za ten tábor, tak už jako šťastný, že prostě se podařilo a najednou tam byly další osnatý dráty a najednou se rozsvítili světla, psi začali štěkat. A teď jsem si uvědomila, no tak jako konec, jako, tak to je blbý, jako vracela jsem se, utíkala jsem zpátky a teď jsem nemohla trefit do té správné budovy, protože jak to měli rozdělený, jsem se probudila úplně vyřízená, říkám, já jsem tam byla, tak tohle to už jako nejsou sny, takovýhle detaily, to není možný. Ani žádný film by to nepřipomněl, já jsem o tom nic nečetla. Zdaly věci, prostě jsem z toho měla pocit, jak když uvážíš ptáčka za nohu, ne? A díváš se, jak on se snaží uhodit a nemůže, víš, jak se tam prostě mele na nějakém tom špagátku a nemůže se jako nikam dostat, prostě takový... Protože nás drží tohle realita, máme jakoby nebo můžeme. Cože nás drží? Tahle realita hmotná. Co s náma dělá? No drží nás tady, prostě jsme v tom Matrixu strašně ponořený, ať chceme nebo nechceme, tak pořád tam jsme a máme možnost se dostat do jiných realit. Tak na zdraví. A mimochodem, zítra je den bez času.